Marek Klus si připsal další úspěch, páté místo v sobotní první soutěži. Tak jaký byl ten dnešní první kurz? Tak kurz byl na tak odpovídající pro mladé koně. Nebyl úplně nějak extra technicky náročné, tak aby prostě tu výšku byli schopni překonat, protože dneska už vlastně sedmiletí skákali 140. Liverpool skákal super, trošku mě mrzí, že jsem mohl najet jako kdyby v lepším tempu poslední skok v té první fázi, abych tam jsem ztratil nějakou sekundu, ale stejně asi na výhru by to nebylo. Ale jsem rád, že to vyšlo aspoň ve finále na páté místo, takže s Liverpoolem velká spokojenost. No a jak se vyvíjejí ty kurzy pro mladé koně postupem dnů? Minulý týden, když stavil vlastně Mark, tak tam bylo více variant na zkrácení nebo podjetí nějakých skoků. Tady tenhle stavitel staví spíš jako kdyby pro každého, že všichni musí jít téměř stejnou trasu, ale myslím si, že to byly pěkné parkury, dobře postavené, měli vždycky distance na takové delší cválání, takže pro mého koně to byly dobré zkušenosti. Trošku odbočím od té tvé sportovní části, jak ty si vnímal včerejší úspěch českého týmu? Tak skvělý, já klukům hrozně fandím, pro Česko výborný výsledek, takže za mě to byl skvělý sportovní zážitek. Jaké jsou tvoje další plány pro sobotu a neděli? Tak teď vlastně jdu se dvěma koňma z to skákání 135, co bude za chvíli. A potom odpoledne jdu s Largem ten Longines ranking 150-kový, takže doufám, že se to podaří a že udělám lepší výsledek jak ve čtvrtek. A zítra se uvidí, do čeho se dostanu a uvidím. Tak držíme palce, ať je to třeba nějaká medailová pozice. Díky.